nejbohatší lidé světa, 1000 miliardářů vlastnících triliony a skoro 9 milionů multimilionářů. Odhalíme, jak získali svůj majetek a za co ho nejraději utrácejí. V tomto pořadu se zaměříme na chorvatského draka, který vdechl život do kanadských počítačů a tím získal bohatství. Byl jsem chudý, byl jsem bohatý, ale můžu vám říct jedno, být bohatý je lepší. Uvidíme, proč je tento Ital drahokamem na koruně říše Bulgary v ceně miliardy dolarů. Mým snem je dostat se na první místo, než odejdu na odpočinek. A jak tento anglický miliardář a magnát na trhu s nemovitostmi začal pomáhat svému rodnému Pákistánu? Já doufám, že za několik let bude tato vesnice soběstačná. Anglického podnikatele, který navzdory tradicím začal s budováním tolerantní společnosti. Se společností jsem bojoval 30 let. Byl jsem chudý, byl jsem bohatý, ale můžu vám říct jedno, být bohatý je lepší. Robert Hežebek ví, jaké to je začínat od nuly a získat všechno vlastním přičiněním. Tento chorvatský přistěhovalec vydělal 120 milionů dolarů usilovnou prací a chytrým podnikáním ve své nové vlasti v Kanadě. Podnikáním v oboru počítačové bezpečnosti si vydělal tolik peněz, že v 36 letech odešel na odpočinek. Ale ne nadlouho. Nevydržím sedět v klidu, jsem jako vítr, musím se pořád hýbat. Zkouška nejnovějšího kanadského televizního hitu reality show Dračí doupě. Vždycky se ptám na jednu základní věc. Čím se lišíte od svých konkurentů? Robert je jedním z 5 multimilionářů, kteří vybírají nejslibnější obchodní nápady ze stovek nadějných podnikatelských plánů. Váš plán má solidní základ a investice není příliš riziková, takže je možné, že budu pro. Pokud je plán dobrý, investují do něho vlastní peníze. Díky tomu pořadu znají Roberta v Kanadě všichni. To vypadá dobře. Robert Hežebek zvolil Kanadu za svůj domov. V roce 2000 si koupil nejskvělejší a nejdražší nemovitost v Torontě za 10 milionů dolarů a v hotovosti. Dnes má tato rezidence o rozloze 4,5 tisíce metrů čtverečních hodnotu nejméně 50 milionů a Robert zde žije se svou ženou Diane a 3 dětmi, Brandonem, Sky a Caprice. Dům má 90 místností, vyznačujících se nádherou a přepichem. Stojí na pozemku s vlastními tenisovými kurty a bazény. Robert své bohatství netají. Toto je jeden z mých nejoblíbenějších pokojů. Je nádherný a je tady klid. Jak vidíte, všechno je pozlaceno 14-karátovým zlatem. A toto je jeden z 16 starožitných krbů z celého světa, které v domě mám. Všechno tady jsou starožitnosti, je to krása. Toto je náš zvláštní pokoj pro hosty a právě tady spal Mick Jagger, naposled John Travolta a dokonce Nastasia Kinsky. Hežebek je milovníkem luxusních aut. V jeho vlastnictví je Ferrari, Mercedes, Bentley, Aston Martin a Porsche. Ale jeho pýchou a potěšením je Lamborghini Diablo Roadster za 500 000 dolarů. Robert vyrostl ve světě, který se diametrálně lišil od světa, ve kterém žije dnes. Narodil se na území bývalé Jugoslávie v dnes samostatném Chorvatsku. Když jsem byl malý a žili jsme v Chorvatsku v malé vesničce v horách, snil jsem hlavně o tom, že si vezmu do školy svého koně, že budu dojit krávy a snil jsem o podobných věcech. Jeho rodiče byli chudí a neměli žádné vyhlídky. V roce 1971, když bylo Robertovi 8 let, sehnali peníze, aby si zaplatili cestu do Kanady. Dále uvidíme, jak se Robert z této situace dostal. A také muže, který využil třpytivé diamanty a s jejich pomocí vytvořil značkový životní styl.
Nejbohatší lidé světa. Mí rodiče se všeho vzdali, aby mohli odjet do Kanady a umožnili mi lepší život. Vždycky jsem věděl, že musím nějak vyniknout, abych se jim za jejich oběť odvděčil. Rodina začala nový život jenom se dvěma kufry a hotovostí ve výši pouhých $20. Robert si brzy uvědomil, že je outsider. Nikdy mě z paměti nevymizí jedna z mých prvních vzpomínek na Severní Ameriku. Když jsem šel první den do školy, všechny děti si ze mě dělali legraci. Všichni se mě smáli a já jsem nevěděl proč. Až když jsem přišel domů, uvědomil jsem si, že je to proto, že jsme chudí. Ale u nás doma v Chorvatsku byli chudí všichni. Proto jsem vůbec neznal pojem nic nemít. Robert byl jedináček a při své cestě nahoru se mohl spolehnout pouze sám na sebe. Vždycky jsem to chtěl někam dotáhnout, jako dítě jsem nikdy nezapadl. Byl jsem šprt s mnoha dioptriemi, chudé dítě, vždycky čisté, ale každý den ve stejném oblečení. Večer jsem vždycky doma sněl a říkal jsem si, že jednou se budu mít dobře, budu mít Ferrari a budu mít velký dům. První krok k úspěchu Robert udělal, když získal stipendium na studium účetnictví na univerzitě. Brzy si však uvědomil, že to není jeho cesta. Nenáviděl jsem to. Bylo to počítání. Pořád dokola. Tak jsem přišel domů a řekl jsem tátovi, že se studiem na univerzitě končím. A otec se tak na mě podíval a řekl, Roberte, mám tě rád, ale jestli toho necháš, tak tě zabiju a zahrabu tě na zahradě. Robert přestoupil na angličtinu a školu dokončil. Jeho další příležitost přišla, když si uvědomil možnosti bezpečnostního počítačového softwaru, ale musel se naučit, jak začít. 6 měsíců dělal číšníka, aby mohl absolvovat neplacenou praxi v počítačové marketingové firmě. Nechtěl jsem být bohatý až někdy, jednou. Chtěl jsem být bohatý v době, kdy jsem byl mladý, abych si to mohl užít. Počítačový průmysl byl tehdy ještě v plenkách a Robert v něm začal podnikat. Počítače jsem si vybral z toho důvodu, že jsou absolutně netřídní. Nikoho nezajímá, odkud pocházíš, nikoho nezajímá, s kým se znáš, nikoho nezajímá, kdo je tvůj otec. Záleží jenom na tvých schopnostech, s jakým novým nápadem přijdeš dneska. Robert Heževek prodal svou první společnost za $100 milionů. To, co na podnikání v počítačovém oboru miluji, je ten neustálý vývoj. Je to jako surfování. Přijde nějaká vlna, jako třeba boom osobních počítačů a vy musíte vědět, kdy máte naskočit a taky musíte poznat, kdy máte vystoupit. A když naskočíte moc pozdě, ujel vám vlak. Svou další společnost prodal za 250 milionů a třetí za nezveřejněnou částku. V 36 letech byl Robert Heževek bohatý, ale nebyl spokojený s každodenním náporem práce. Náročná práce znamenala, že přišel o Brandnovy první roky. Myslím, že úspěch znamenal nástup na běžecký pás. Hodně jsem toho dosáhl a chtěl jsem dosáhnout ještě víc, ale uvědomil jsem si, že trávím strašně málo času s rodinou a pak jsem se jednoho dne na cestě z Evropy někam vzbudil a uvědomil jsem si, že už to nemám zapotřebí. A tak jsem toho nechal a bylo to. Během několika dní jsem prodal všechny akcie, vrátil všechny letenky, prodal všechny kapitálové investice a řekl jsem, že zůstanu doma a budu se starat o děvčata. A dělal jsem to 3 roky. I'm going to take care of the girls, and that's what I did for 3 years. Dítě je dítě. Obchod je obchod. V roce 2003 byl Robert připraven vrátit se do práce, založil společnost Heževek Group. Její roční obrat již je $20 milionů. Vím, že jsem toho hodně dosáhl, měl jsem velké štěstí a přeji si, aby i všichni ostatní dostali svůj díl. Ano, jakmile se ten pásek roztočí, jdete dovnitř. Heževek Group garantuje dalším podnikatelům podíl v jejich firmě. To Robertovi opět přineslo veliký úspěch.
Stále vzpomínám na to, jak moc mě lidé pomohli radou a vedením a stále se snažím hledat příležitosti pomáhat ostatním, jak jen to jde. Úplně první nápad obvykle nebývá hned ten nejúspěšnější. Robert o svém úspěchu přemýšlí a je rád, že může své vědomosti předávat dál těm, které vede. V oboru počítačů máme rčení nechtěj být misionářem, protože víme, co se stává misionářům, končí na hranici. Dobře si uvědomuji, že jsem v životě víckrát prohrál, než vyhrál, ale když jsem párkrát vyhrál, vyhrál jsem opravdu mnoho. Zatímco ostatní lidé o úspěchu sní, Robert si úspěch užívá, má letní sídlo na exkluzivním ostrově Fisher Island nedaleko Miami Beach. Toto jsou druhé nejdražší obytné nemovitosti na světě. Máme tady bazén, moře, myslím, že je to zkrátka úžasné. Tato terasa se táhne kolem celého domu, takže na této straně máme výhled na moře, na druhé straně na panoráma Miami a je to nádhera. Toto je krásná luxusní postel, která ladí s ostatním zařízením. Ale je tady také pracovna. Pracovat musím, pořád musím mít přehled. Jako vždycky říkám, velké bohatství vás nezmění, ale daří se vám líp. Pokud jde o mě, já jsem pořád ten pilný, snaživý počítačový expert, který rád tráví čas s rodinou. K jejich nejoblíbenějším zábavám patří plavba na nové závodní jachtě. Jachta Jadran, která stála $1 000 000, byla pojmenována po Robertovu koni, s nímž v dětství pracoval. Heževekovi mají také soukromé letadlo, ale to je teď v Kanadě. Toto je teď můj miláček, je to velká hračka, jak vidíte, 15 metrů luxusu. Je to jako 3 Lamborghini dohromady. Každou loď si necháme rok a půl nebo 2 roky a koupíme si větší, protože jednou chceme mít velkou loď a cestovat s ní po Karibiku. Tak takhle vedeme děti ke kázni, protože vědí, že kdyby neposlouchali, utopím je v moři. To se pozná na první pohled. Čím větší loď, tím mocnější kapitán. Robert rozhodně nezapomněl na to, jakou oběť kvůli němu přinesli jeho rodiče, když byl ještě dítě. Vede ho to k tomu, že své vlastní rodině chce dát vše, co může. Ohledně zajištění rodiny si velice věří. Kdybych zítra přišel o všechno, myslím, že bych se druhý den vzbudil a pustil se do toho znovu. A vůbec bych se neohlížel zpátky. Jen bych si věřil, vzchopil bych se, tvrdě pracoval a i když to může znít divně, měl bych pravděpodobně nejvíc energie, kolik člověk může mít, protože bych cítil, že mám zase důvod bojovat a udělal bych to znovu. Jméno Heževek se právem stalo značkou. Pro Francesca Trapaniho bylo výzvou změnit luxusní značku v životní styl. Francesco Trapani, to je značka Bulgari. Kdysi to bylo tajemství, pečlivě střežené hollywoodskými hvězdami. Dnes tuto značku může mít každý, kdo má peníze. Za pouhých 20 let změnil Francesco rodinný podnik v globální impérium v hodnotě 4,7 miliardy dolarů. Bulgari denně prodává luxusní zboží za 3,5 milionu dolarů. Francesco je právě na návštěvě ve svém nejnovějším obchodě v Římě. Budou se tady prodávat pouze doplňky a takovýchto butiků má být po celém světě 8. Velice hezké. Je to krásný prostor. Co myslíte? Prodej doplňků zatím není moc výrazný a zatím nemůže ukázat všechen svůj potenciál. Předpokládám, že po dokončení bude kategorie doplňků nejvýnosnější. Profitevole rispetto al resto.
Francesco doufá, že získá dominantní postavení na celosvětovém trhu s luxusním zbožím a ten má v současnosti roční objem 220 miliard dolarů. Když jsem se stal generálním ředitelem, vyráběla firma pouze šperky. Dnes vyrábíme spoustu zboží. Nyní prodáváme také parfémy. Flakonek parfému stojí mnohem méně než šperky nebo hodinky a proto je naše značka mnohem dostupnější. Naše výrobky si může kupovat stále víc lidí. První obchod Bulgari byl v Římě na Via Condotti a je tam dodnes. Firmu Bulgari založil roku 1884 můj pradědeček Sotirio Bulgari, byl to Řek, který přesídlil do Itálie. Jak se značka prosazovala na trhu, bylo v jeho dílně stříbro brzy nahrazeno zlatem. S každým desetiletím se individuální umělecky zpracované šperky stávaly exkluzivnějšími. Věhlas značky Bulgari, vyznačující se jemným řemeslným zpracováním, rostl stejně rychle jako částky, které za ní bohatí a slavní byli ochotni zaplatit. V 50. a 60. letech objevily jejich šperky hollywoodské filmové hvězdy. Ty nejkrásnější ženy světa si vybíraly šperky Bulgari kvůli jejich originalitě a oslnivému lesku. Do poloviny 80. let bylo na světě jen 5 obchodů značky Bulgari. V té době vedli firmu bratři Nikola a Paolo Bulgariové. Odstranili jste čelenku, která byla tady. V roce 1984, když firma slavila 100 let své existence, udělali jeho dva strýcové odvážný krok a předali vedení firmy mladému Francescovi Trapanimu, kterému tehdy bylo pouhých 27 let. A Francesco měl smělý plán změnit prestižní značku Bulgari ve značku životního stylu. Řekněme, že se lidé zpočátku obávali agresivního rozšíření podniku. Dost se báli, když se oni sami i podnik ocitli v rukou někoho, komu bylo pouhých 27 let a ten měl velmi málo zkušeností. Francesco měl i odpůrce, ti se báli, že značku Bulgari zničí. Jeho prvním krokem bylo rozšíření sortimentu o hodinky. Od začátku bylo mým cílem změnit podnik postavený na řemeslném umění, protože v té době byly obchody velice špatné, na skutečně globální podnik. Obavy, že šperky budou zastíněny doplňky a že to zničí značku, se ukázaly jako liché. Bulgari zůstal třetí největší firmou na trhu s exkluzivními šperky po Cartierovi a Tiffanym a pokračuje v prodeji šperků, které stojí 10 milionů dolarů i víc. Firma Bulgari je jednou ze společností, které mají elitistický přístup k trhu. Vedení společnosti prodávající luxusní zboží vyžaduje vyváženou snahu o zachování určité exkluzivity. V roce 1992 uvedl Francesco akcie firmy na veřejný trh, aby získal víc peněz na rychlejší expanzi. Když před 23 lety převzal firmu, měla společnost 5 obchodů. Dnes jich má po celém světě 250 a obrat se zvýšil z necelých 50 milionů na 1,3 desetiny miliardy dolarů za rok. Přes své neuvěřitelné bohatství zůstal Francesco skromným a často volí spíš leasing než nákup zboží. Když jedu na dovolenou, často používám soukromá letadla na své vlastní náklady. To je pravděpodobně nejextravagantnější věc, kterou si dopřeju. Soukromá letadla stojí neskutečnou spoustu peněz. Francesco a jeho druhá žena Lorenza si zaletěli na sicilské pobřeží, aby se tam mohli plavit na své 41-metrové jachtě za 10 milionů dolarů. Na palubě si užívají absolutní luxus, který převáží pouze dech beroucí středomořská scenérie. Mám nádhernou loď, kterou používám hlavně k tomu, abych mohl být se svou rodinou, s manželkou a přáteli. To je moje velká slabost. Popravdě musím přiznat, že mám dvě velké slabosti. Jednou je má firma a její rozvoj a tou druhou má rodina, s níž trávím svůj volný čas. V
Francesco je posedlý zachováním svého soukromí a bezpečností proto odmítá prozradit, kde má své domy. Ale toto je jeho římské apartmá v ceně několika milionů. Je to část paláce ze 16. století, který se nachází v jedné z nejexkluzivnějších čtvrtí ve městě a je blízko několika jeho obchodů. Úspěchy, kterých jsem dosáhl, mě samozřejmě přinesly spoustu peněz, které mi umožňují docela pohodlný život. Jsem člověk, který zná cenu peněz a utrácí je velice opatrně. Myslím, že nejsem typ člověka, který příliš rozhazuje. Rodina Bulgari má stále 52% podíl ve firmě. Francescův 4,5% podíl má cenu přes 2 miliony dolarů. Nikola Bulgari, jeho strýc, vlastní přes 23% firmy. Jsme ambiciozní podnikatelé a doufáme, že v budoucnu si povedeme ještě lépe. A dnes, kdy jsme dosáhli obratu přes 1 miliardu eur, je naším cílem dostat se co nejdříve přes 2 miliardy eur. Tahle je velice krásná. Francesco přijel do Říma, aby tady zahájil novou propagační kampaň. Mluví velice jasně o ochraně jména a image firmy. Když se mluví o komunikaci v naší profesi, mluví se samozřejmě o reklamě, ale také se hodně mluví o vztazích s veřejností. Francesco považuje publicitu za dvojsečnou zbraň. Uznává její význam, ale zároveň mu přináší ztrátu anonymity. Publicitu jsem nikdy neměl moc v lásce, ani když jsem byl mladý, ani teď. Na jedné straně ji mám rád, protože je to jakési uznání dobrých věcí, které člověk dělá. Na druhé straně ji rád nemám, protože jsem soukromá osoba. Ale tento člověk chránící své soukromí chce, aby jeho firma byla známá po celém světě. Nedávno otevřel 2 hotely Bulgari v Miláně a na Bali a plánuje 5 dalších. Zaměřuji se hlavně na nejbližší budoucnost, na všechny ty projekty, které se teď chystáme uskutečnit. Na propagaci vynaloží Francesco přes 140 milionů dolarů ročně. Právě tímto způsobem prodává sen o budoucnosti firmy Bulgari. Značka Bulgari je dnes jednou z 5 nebo 6 nejvýznamnějších značek luxusního zboží na trhu a mým snem je dostat se na první místo, než odejdu na odpočinek. Myslím, že neumím prohrávat. Prohra je něco, co vůbec nemám rád. Dále uvidíte muže, který vybudoval impérium v hodnotě miliardy dolarů, když využil boomu v obchodu s nemovitostmi v Británii. Nejbohatší lidé světa. Ještě se podíváme, jak obchod otevřený pozdě do noci umožnil tomuto muži cestu k luxusnímu životu. Ale nejdříve se budeme zabývat doncasterským fasádníkem, který pomáhá s obnovou oblasti postižené přírodní katastrofou. Miliardář Nedim Shah se od vlastních 2 malých domků v ceně 800 dolarů vypracoval k majetku v hodnotě mnoha milionů dolarů. Většinu z těch domů tady na té straně jsem někdy vlastnil. A toto je tady taky náš majetek, jak vidíte, právě tady začínáme stavět. Narodil se v Pákistánu a do Británie přišel před více než 40 lety. Dnes patří k nejbohatším Britům asijského původu. Mohl by žít kdekoliv na světě, ale tento skromný miliardář stále žije ve svém stejném průmyslovém městě, v němž se původně usadil, v Doncasteru. Celých 34 let Nedim kupuje, staví a prodává nemovitosti po celém městě, ve kterém žije. Tady jsem koupil první 2 domy. Tyhle. Za jeden dal Nedim 800 dolarů.
Dnes se to tak nezdá, ale uvědomte si, že v té době to byla obrovská suma, zvlášť pro začínajícího 17-letého hocha. Když začínáte, spočítáte si riziko, do kterého jdete. Dnes se to dá spočítat lépe, máme na to lidi. Ale já si vzpomínám, že v té době se všechny výpočty prováděly na zadní straně krabičky cigaret. Nedýmová rodina patřící ke střední třídě se přestěhovala z Pákistánu do Británie, když mu bylo pouhých 8 let. Život Nedýmovy rodiny se radikálně změnil. Neměli jsme tady žádné sluhy, životní styl byl úplně jiný, člověk si musel spoustu věcí dělat sám, viděl jsem, že moje matka musí sama vařit i uklízet. Cítil jsem se úplně vykolejený. V důsledku obrny, kterou prodělal jako dítě, kulhá Nedým na jednu nohu. Postižení mě nikdy nebránilo v jakékoliv činnosti, jezdím na motorce i na koni. Vlastně si myslím, že kdybych měl obě nohy zdravé, možná bych toho nedokázal ani polovičku. Nedýmův otec Ahmed koupil několik domů, které pronajímal. Práce s vybíráním nájemného přivedla mladého Nedýma k tomu, že chtěl raději obchodovat s nemovitostmi, než dál studovat. Vzpomínám si, že jsem přišel za svým otcem a požádal jsem ho, že chci začít podnikat. Řekl jsem tátovi, že chci provádět stavební práce, kupovat a prodávat domy. A otec řekl, to je fajn. Aby ušetřil, renovoval Nedým své první domy vlastníma rukama. Naučil jsem se všechno. Někdy jsem pracoval i 18 až 20 hodin denně, pak jsem si 2-3 hodiny zdřímnul a pokračoval dál. 6 let domy v Krosbenku pronajímal a pak je prodal s 1000% ziskem. Získané peníze využil na nákup dalších nemovitostí, dokud se seznam jeho majetku nepohyboval ve stovkách. Začal stavět domy a pak stavěl i komerční prostory. Během 15 let se stal multimilionářem. Úspěch mu přinesl tento dům o 30 místnostech postavený na 100-hektarovém pozemku. Je zde víc než dost místa pro rodinnou sbírku luxusních aut. Nedým zde žije se svou ženou Maureen, s níž je už 29 let a 4 dětmi. Nedým se nikdy nebál ušpinit si ruce prací. Je perfekcionista. Musí se vždy ujistit, že vše odpovídá jeho náročným požadavkům. Chci, aby to bylo hotové už v září. Letos? Ano. Vyrábí se to ručně a vy to chcete už v září. No a co máme teď za měsíc? Teď je červenec, ne? Dům prochází úpravou interiéru a vše musí být co nejkvalitnější. Která se ti líbí? Líbí se mi ta světlejší barva. Myslím, že tohle ne. Ne, myslím, že je to moc tmavé. Nové závěsy v jídelně jsou té nejvyšší kvality, ale podívejme se na cenu. Tady je účet. Závěsy stojí 37 tisíc. Chcete to zaplatit hned? Ne. To je přes 70 tisíc dolarů. I když při svém bohatství není Nedým nijak extravagantní, trvá na dokonalosti. To platí zejména, pokud jde o jeho sbírku starožitností z viktoriánské doby. Mnohé z těchto věcí jsem získával kus po kuse během posledních, řekněme, 25 let, takže vlastně některé zajímavé kousky s námi přišly už z Pákistánu. Tady ta pohovka, myslím, že jsem ji koupil Harrogate od jednoho prodejce starožitností a pak jsem ji musel nechat nově potáhnout, s tím byly velké problémy. Pokud jde o starožitnosti, podle mého názoru je člověk nezbírá proto, že jsou cenné, nebo že je vyrobil ten nebo ten, ale je to jako umění. Jejich krása je v očích toho, kdo se na ně dívá. Není to jenom o sbírání nábytku, myslím, že důležitá je také jeho historie. Zajímá mě, kdo to vyrobil, jak se to vyrábělo a kdo to vyrobil, to se dá zjistit. A hlavně, jak to řemeslně zpracovali. Nedým si zvlášť cení jednoho špičkového kousku svého viktoriánského vozíku. Kdysi ho vlastnil jeden velšský farmář, od něhož ho Nedým koupil a nechal ho zrenovovat pro svou dceru Zaru. Někdy vyjedeme z domu a vydáme se na 3-kilometrovou výšku a vrátíme se třeba za 5 hodin. Člověk se někde zastaví a zapovídá se. Třeba přijdou děti a začnou se vyptávat a hladit koně. Myslím, že nám to umožňuje udržovat spojení s lidmi, mezi nimiž žijeme.
Rozdíl mezi excentrikem a idiotem je několik milionů liber. Já se někdy skutečně závistivě dívám na viktoriánský styl života. Dnešní život je hrozně materialistický. Někdy si říkám, kam až to povede. Nedým možná obdivuje dávné časy, ale jeho plány jsou rozhodně zaměřeny do budoucnosti. Jeho životním stylem se staly mnohamilionové obchody. To je jeho nejnovější práce. Teď se chystáme zahájit někde tady práci na multifunkčním komplexu o ploše 5,5 tisíce čtverečních metrů. Konkrétně bychom chtěli vpředu vybudovat nějaké kancelářské prostory a také hybridní jednotky, to znamená takové, kde jsou kanceláře a pod nimi komerční prostory. Také třeba mateřská školka a možná dokonce restaurace, pokud se nám ji tam podaří dostat. Ambiciozní projekty, jako je tento, byly Nedýmovým snem v 80. letech v době krize a poklesu cen nemovitostí. Nejhorší zaznamenané údaje ukazují, že minulý rok změnilo každý den majitele průměrně 200 domů a tento počet stále roste. Ceny klesaly a úroková míra stoupla až na 17%. Takže každý den ztrácíte, přicházíte o peníze. Na trhu s nemovitostmi ve Velké Británii přicházeli lidé o miliardy a ceny nemovitostí prudce klesly až o 13%. První věc, kterou jsem chtěl udělat, bylo uhrazení bankovního dluhu, proto jsem odprodal dostatečné množství akcií, abych splatil dluh u banky. Chtěl jsem, aby mi zbyly nějaké peníze. Mohlo to skončit katastrofou, ale Nedým instinktivně obrátil situaci ve svůj prospěch. Dopadlo to pro nás opravdu pozitivně, protože jsme měli určitou hotovost a mohli jsme si vybrat poměrně hodně nemovitostí, jejich cena se propadla na historické minimum. Myslím, že to je rozdíl mezi obchodníkem a podnikatelem. Podnikatel vždycky hledá východisko a snaží se změnit negativní situaci v pozitivní. Nedým Shah opět vsadil na tehdejší boom v britském obchodu s nemovitostmi. Než to dokončíme, budeme do toho investovat asi 9 nebo 10 milionů liber. Abych pravdu řekl, toto je pro nás jen menší stavba, ale poslední stavba, kterou jsme právě prodali, kterou jsme postavili, to mohlo být nějakých 120 milionů liber. Pokud jde o zisk, chtěli bychom zhruba 25%, to by bylo dobré, ale v této hře člověk nikdy neví. V roce 2005 se Nedým pustil do svého dosud nejnáročnějšího projektu. Je to akce, v níž má Nedým citovou vazbu. Když Kašmír postihlo ničivé zemětřesení, Nedým tam odletěl, aby na místě zkontroloval své příbuzné a také majetkové záležitosti. Byl rozsahem katastrofy natolik šokován, že okamžitě financoval konvoj s pomocí pro některé z nejhůře postižených regionů. Víte, svět by se měl dozvědět, co se těmto lidem stalo. Zemřelo tady 97 tisíc lidí, 17 tisíc dětí. 4 miliony lidí se ocitli bez domova. Byla to katastrofa takových rozměrů, jakou jsem nikdy neviděl a ani jsem si ji nedovedl představit. A nikomu bych ten pohled nepřál. Tělíčka dětí v sesunutém bahně. V řekách plavala těla mladých i starých. Zemětřesení si nevybíralo. Přišlo a smetlo všechny. Horskou vesnici Noon Bangla hlavní agentury poskytující pomoc přehlédly. Nedým se rozhodl zasáhnout a pomoci. Nyní využívá své znalosti z obchodu s nemovitostmi, aby zajistil spíš dlouhodobou podporu než rychlou jednorázovou pomoc. Právě budujeme několik škol. Postavíme zdravotní středisko. Také je vyškolíme, jak mají vést obchody, jak mají řídit malé dílny. To funguje velice dobře. Vlastně je motivujeme. Cestu ven z této situace zajistí jedině vzdělání. Je možné vynaložit zde spoustu peněz na různé projekty, postavit 5podlažní domy a vybudovat silnice, ale to není nijak výhodné. Já doufám, že za pár let bude tato vesnice soběstačná. V Británii se Nedým dostává na jeden z nejkonkurenčnějších a nejlukrativnějších trhů s nemovitostmi na světě. Ceny v hlavním městě se za posledních 10 let víc než strojnásobily. Se svým nejstarším synem Tarikem Nedým renovuje nájemní domy v jedné z nejexkluzivnějších a proto nejdražších lokalit v Londýně.
Tohle se jim opravdu povedlo. Vypadá to dobře. Chtěli jsme koupit nemovitosti ve středu Londýna a v příštích 5 letech bychom chtěli nakoupit rozumné portfolio a pak to všechno otočit. Nedýmův smysl pro detail znamená, že je jako vždy o krok napřed. Tady to měli udělat kratší, aby to bylo stejné. Když si někdo ode mě pronajme nebo koupí dům a zaváže se na 20 let ke splácení hypotéky, tak si zaslouží, abych mu poskytl bezstarostné bydlení. Ten kousek dřeva je třeba přišroubovat a dát na něj svorku. Myslím, že se pod to taky musí dát kousek gumy, ano. Pokud jde o koupelny, ty jsou perfektní. Jo, krásně to ladí s kuchyní. Realistický přístup k podnikání Nedýmovi velice pomáhá. Přinesl mu bohatství, ale zároveň ho drží při zemi. Je to velká výzva, vykalkulovaná hra. Život je riskantní podnik, že? Přesun z Doncasteru do Londýna je riskantní podnik. Mám rád každou minutu, kdybych v okamžiku, kdy mě to přestane bavit, těšit, tak to zabalím. Věřte, nevěřte, já myslím, že hlavní nejsou peníze, ale ta výzva. Představuji si, jak tady budu za 10 let sedět a říkat si, to jsem vybudoval já. Nedým Shah se vyšplhal na žebříčku vlastnictví tak vysoko, že dnes může měnit lidské osudy. A tento člověk už navždy změnil britskou společnost, když vypustil z krabičky čertíka sexu. David Gold vede nejúspěšnější řetězec obchodů s pornografií v Británii. Je hlavou impéria, které pomohlo změnit přístup země k sexu. Jeho obchody Ann Summers přinesly sex na hlavní třídy a jeho magazíny čtou miliony lidí. Přineslo mu to závratné bohatství. 22-hektarové sídlo v ceně několika milionů dolarů s vlastním golfovým hřištěm, letku soukromých letadel a podíl v jednom z předních fotbalových klubů v zemi. Každý den se jdu po schodech z ložnice, zastavím se tady před tím zrcadlem a podívám se na ty fotografie, které mi připomínají, z čeho jsem vyšel. To mi pomáhá zůstat nohama pevně na zemi. David se narodil roku 1936, takže mu byly 3 roky, když Británie vstoupila do války s Německem. Byly to zlé časy. Vzpomínám si, že mi byla hrozná zima, měli jsme v domě jenom jeden krb. Mnohokrát se při dešti dostala komínem dolů voda a zhasla oheň. Byla to, jak říkám, zoufalá doba, velice smutná doba. Rodný dům byl zničen při náletu. Vzpomínám si, že jsme s matkou přišli a zjistili, že dům je vybombardovaný a že střecha je pryč a že... Vzpomínám si, jak plakala. Goldovi dostali byty v jiné části východního Londýna, kde David a jeho bratr Ralph prožili mládí. Jeho otec byl často ve vězení a matka prodávala knoflíky, aby zajistila rodině živobytí. S bratrem jsme dostali úplavici. Vzpomínám si, jak jsem šel do postele, měl jsem hlad a byla mi zima a ještě jsem musel v noci poslouchat, jak bratr naříká. Vzpomínky jsou určitým motivačním faktorem pokaždé, když si člověk myslí, že by mohl trochu povolit. Určitě vím, že musím být opatrný, protože se hrozím myšlenky, že by se něco podobného mohlo vrátit. Od svých skromných začátků urazil David Gold obrovský kus cesty. V současné době je jedním z nejbohatších mužů v Británii a stojí v čele Gold Group. Své akcie má ve vydavatelství, v novinách, aeroliních a nemovitostech. V dnešní době se soustřeďuje na svých 134 obchodů pro dospělé. David vyšel ze školy v 15 a začal pracovat jako zedník za $8 týdně. Po 5 letech si s bratrem Ralphem uvědomili, že jediný způsob, jak přijít k rozumným penězům, je pracovat pro sebe. V roce 1957 si pronajali tyto prostory, aby si tu mohli zřídit knihkupectví. Nyní je tady nedaleko londýnského Charing Cross sázková kancelář. Zpočátku jsme vydělávali tak málo, že jsem si myslel, že to nezvládneme. Jejich životy změnila osudová náhoda. Jednou večer, když čekal, až ho Rolf vyzvedne, nechal David obchod otevřený déle než obvykle. Během těch 3 hodin jsem utržil víc než za celý týden a to byla moje spása.
Nejenže v pozdních hodinách přilákal víc zákazníků, ale uvědomil si, že mnozí z nich měli zájem o velmi specifický druh četby. Hned, jak jsme zahájili večerní prodej, byl zájem především o pánské časopisy. V té době nebyla erotická literatura, jak ji známe dnes, k dispozici. Nebyly ani erotické scény, které dnes vídáme v televizi, které vídáme v kinech, ani erotické časopisy, které si dnes můžeme koupit v novinových stáncích. Byl konec 60. let a David začal ve velkém kupovat erotickou literaturu a zásobovat obchody po celé Británii. Bratři Goldové založili společnost Gold Group International a začali vydávat vlastní časopisy, čímž vyšli vstříc hladu veřejnosti po erotické literatuře. Hlavní bylo poznání, že není dostatek pánských časopisů. Obrovský úspěch zaznamenal Playboy, obrovský úspěch zaznamenal Penthouse a my jsme přišli s řadou podobných produktů a samozřejmě jsme dováželi americké pornografické časopisy. Dále uvidíme, jak Davidu Goldovi umožnil sex život mezi společenskou smetánkou. Nejbohatší lidé světa. 20 let po otevření svého prvního obchodu v londýnské čtvrti Soho byli David Gold a jeho bratr Ralph multimilionáři. Úspěch znamenal, že si David v roce 1992 mohl koupit dům, o jakém vždy snil. Viktoriánské sídlo se 7 ložnicemi v ceně 20 milionů dolarů. Žije zde se svou snoubenkou Leslie. Rádi zde odpočívají při tréninku golfových úderů. Mám si vzít jinou hůl? Divím se, že to vůbec někam doletělo. Už tady takhle hrajeme 10 let. Nejsme v tom dnes o nic lepší, než v době, když jsme začínali, ale budeme trénovat dál. S Goldovými obchody to mohlo dopadnout zcela jinak. V 60. a 70. letech byla Británie úplně jiná. Mnoho lidí proti změně přístupu k sexualitě protestovalo. Konala se protestní shromáždění proti pornografii a také hnutí za osvobození žen protestovalo proti tomu, co považovalo za sexuální vykořisťování žen. David Gold, který se považoval za bojovníka za sexuální svobodu, byl jejich nepřítelem. Dospělým nebylo dovoleno, aby se svobodně rozhodovali. Potlačovala to policie i vláda. David Gold byl 30krát souzen, paradoxně vždy spíš kvůli tomu, že měl otevřeno pozdě večer, než kvůli tomu, co prodával. Začátkem 70. let stáli bratři Goldové kvůli publikování neslušných materiálů 3krát před ústředním trestním soudem v Londýně. Pokaždé byli osvobozeni. Porota vždy došla k závěru, že je to nesmysl a oni prohrávali jeden případ za druhým a uvědomili si, že tyto instituce nemají kontakt s realitou. David byl průkopníkem sexuální svobody a velmi rozhodně bojoval s cenzurou. Člověk bojuje za svá práva a právě to jsme dělali a navíc vyhrávat je hezké. Jeho další krok přivedl obchody pro dospělé na hlavní ulice britských měst. V roce 1972 zaplatil Gold 40 tisíc dolarů za 2 obchody s názvem Ann Summers. Během 10 let už těchto obchodů bylo 6. Zrodila se nová značka. Nemáme rádi, když se o obchodech Ann Summers mluví jako o sex shopech. Těmi nejsou. Gold brzy našel recept na to, aby do svých obchodů dostal kromě mužů i ženy. Řadu z nich jsme přebudovali a vytvořili v nich prostředí přátelské k ženám. Tržby se přes noc zdvojnásobily. Také Davidovi dcery, Jacqueline a Vanessa, se nyní věnují obchodu. Společně zavedli prodej této značky na soukromých prodejních večírcích v domácnostech. Také internet pomáhá firmě vydělávat další miliony. Pornografický průmysl umožnil Davidu Goldovi veškerý možný luxus, na který by si kdy mohl pomyslet. Od automobilu značky Bentley Arnage až po letku letadel. Jeho nejoblíbenějším způsobem cestování je sedět u řídící páky jeho helikoptéry Gazelle. Před 5 nebo 6 lety jsem se naučil řídit helikoptéru. Ta svoboda, kterou mi to dává, je úžasná. Je to mnohem snadnější. Let dlouhý 240 kilometrů k další jeho oblíbené aktivitě trvá pouhých 30 minut. Nevěřím, že si někdo koupí fotbalový klub, aby vydělal, protože historie říká, že to není možné. Stal jsem se spoluvlastníkem Birminghamského fotbalového klubu, protože si chci splnit své klukovské sny.
Gold koupil fotbalový klub s obchodním partnerem za pouhé $2 a s dluhem $20 milionů. Od té doby přivedl klub z třetí ligy anglického fotbalu do prestižní Premier League. Celý život jsem byl smolař, hned od začátku. Vždycky jsem se pral se silnějšími, ať to byly instituce nebo mocné fotbalové kluby. A opravdu mě uspokojuje, když tyto superkluby porazím. Není to pokaždé, není to často, ale stává se to. A to je velmi příjemné. David má v plánu vynaložit $240 milionů a poskytnout klubu nový stadion pro 60 tisíc diváků a zábavní komplex. I dnes, v 71 letech, je David Gold outsider, který rád vyhrává. Nevím, jestli se někdy zařadím do normální společnosti, i když už mám za sebou dlouhou cestu. Myslím, že lidé budou vždy trochu v rozpacích, pokud jde o Davida Golda a to, co po dlouhá léta představoval. Sedím tady a vím, že jsem mnohé věci změnil k lepšímu. Člověk musí být vytrvalý, musíte být rozhodní, ale podle mého názoru musíte mít především odvahu.